Již druhou desítku uzavřela akce Kobeřického půlmaratonu. Na letošní ročník bylo nahlášeno přes necelou stovku závodníků. Tohoto běhu se zúčastnilo 90 běžců, 114 žen. No tak samozřejmě je tu vidět pokrok, protože běžců přibývá, takže je to od prvního ročníku, kdy se schází se méně, ale teďka už je to opravdu běhání, je vidět, že běhání je na celé republikové úrovni a tím pádem běžců přibývá. Organizátoři kvitují každoročně se navyšující počet startujících. Trať byla připravena po zpevněném podkladu a soutěžící si při běhu mohli prohlédnout krásy Kobeřic. Trať vede po místních komunikacích a je to 20 km a 193 metrů. V Kobeřicích je to vlastně třetí běh, který v roce pořádáme. Začínáme vlastně tradičně zimním během, pak je to Kobeřická 20 a závěr sezony pro nás je vlastně Kobeřický půlmaraton. Ani letos nechyběla v závodech zahraniční účast. Všech těch běhů většinou, kromě toho zimního, se vždy našeho běhu účastní příslušníci jiných států. Letos jsou to běžci z Ukrajiny a ze Slovenské republiky, z Polska. Hlavní sponzor byl opět velmi štědrý a tak měli organizátoři pro vítěze připraveny krásné ceny. Hlavním sponzorem tohoto běhu, jako všech běhů v Kobeřicích, které máme během roku, to jsou tři, jsou Slezské stavby Opava. Ceny pro běžce máme peněžní odměny, které taky věnuje Slezské stavby Opava. V kategorii mužů do 39 let se na prvním místě umístil běžec z Ukrajiny Oleksandr Matvičuk, překonal zároveň traťový rekord s časem 1 hodina 09.42. Na druhém místě se umístil Roman Hurník z AK ASIK Kroměříž s časem hodina 10.49 a na třetím místě Robert Ančák s časem 1.16.49. V kategorii žen se na prvním místě umístila Esentierová Adéla s časem hodina 33.22. Na této sportovní akci se podílela většina místních složek, které byly nápomocny při organizaci. Chtěl bych tímto poděkovat všem účastníkům, ale hlavně všem pořadatelům, což jsou i hasiči, kteří nám zabezpečují chod průběžný, aby nedošlo k žádným kolizím. A taky bych chtěl poděkovat hlavně zapisovatelkám, které jsou členky volejbalového oddílu. Z Kobeřic Lenka Racko.